Pražské vánoční trhy už mají v naší metropoli dlouholetou tradici a významným způsobem tak přispívají k celkové vánoční atmosféře v hlavním městě. Snad i díky tomu byla Praha prestižními cestovatelskými internetovými portály a světovými médii označena za nejlepší místo na světě pro vánoční dovolenou. Vánoční trhy na Staroměstském a Václavském náměstí i na náměstí Republiky se velmi povedly. Máme samé pozitivní reakce, ať už od turistů, od nás celé České republiky nebo ze zahraničí, a všimla si toho taky zahraniční média. Třeba US News a World Travel si všiml už před Vánoci, že už loňské trhy byly velmi pěkné, takže ta anketa začala už někdy začátkem listopadu. No a skončilo to tak, že trhy na Staroměstském náměstí zvolili čtenáři tohoto týdeníku vlastně jako první nejkrásnější na světě, ale jsou to i další, třeba The Independent nebo CNN Travel. Pražské vánoční trhy si rok od roku získávají stále větší oblibu nejen u domácích, ale především u zahraničních návštěvníků Prahy. Podle mezinárodní ankety jsou nejpopulárnější pečené kaštany a svařené víno. Zahraniční návštěvníci vnímají hlavně jedinečnou až pohádkovou romantickou atmosféru zimní Prahy. Mají samozřejmě rádi středověkou architekturu, krásně nasvícené památky, a k atraktivitě přispívá i kvalita vánočních výstav a vánočních trhů. Byla obnovená smlouva s dlouhodobým nájemcem, který vyhrál výběrovém řízení. Je vidět, že je dobře, že vyhrál, protože ty trhy, tak jsou tady oceněny, a já si myslím, že pokud Praha bude pokračovat v tomto trendu, tak se nemáme za co stydět. Pražské vánoční trhy letos skončí v sobotu 6. ledna. Milan Řepka, Televize Praha.